Původní hřiště při základní škole Sever se dočkalo rekonstrukce a celkově bylo modernizováno tak, aby vyhovovalo účelu použití i potřebám školy. Dřív bylo celé hřiště školní daleko menší, to znamená, celá plocha se zvětšila sportovního hřiště na fotbal a zvětšila se celá plocha sportovního hřiště na více sportů, to znamená tenis, basketbal, volejbal. Spolklo to asi 6,2 milionů korun bez DPH, takže předpokládám těch přes 8 milionů. Na všechny tu čeká atletická dráha, hřiště pro mini kopanou, víceúčelové hřiště a došlo i k navýšení areálového oplocení. Už od roku 1997 existuje program Otevřená školní hřiště, kdy postupně docházelo k rekonstrukci jednotlivých školních hřišť na bezprašný povrch, tak jako jsme svědky tady u základní školy Sever. A dnes dá se říci, každá hradecká škola až na pár výjimek má skutečně rekonstruované krásné bezprašné hřiště. Symbolicky se hřiště otevřelo fotbalovým turnajem za účasti tří družstev. V nejbližším období se na otevření chystá i rozšířené školní hřiště u základní školy Milady Horákové, a to na Moravském předměstí.